Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu, která je nadepsaná novým písmenem. Vezmeme si, poznáváme abecedu a vy si přerušíte video, protože už podle tohoto cvičení dokážete zjistit, o jaké písmeno se jedná. Prosím, přerušte video a objevujte. Až objevíte, vraťte se. Děkuji. Takže pomocí dvou pastelek já si vyberu nejdříve červenou a políčka s prázdným čtvercem vybarvím červeně. No a už se mi to objevuje. Vidím, že je zde obrázek trubky. Trubka. Na co začíná slovo trubka? Na jaké písmeno? T. Trubka. Takže tady v tom druhém obrázku, kde vybarvím políčka s plným čtvercem, se mi objeví písmeno T a je to to písmeno, které hledáme. Takže nové písmeno je písmeno T. A já mohu přečíst, že tato strana je nadepsaná T1. Tak jdeme se podívat na další interaktivní cvičení. Bude tam obrázek, který začíná také na to, nebo obrázek, slovo. Tak, co to je? Hm, má to nohy. Jo, ale je to na to, pozor, na to, na to. A už to tam slyším. A už odkryj, je to tele. Zase bude to začínat na to. Má to oči. Hm. Hele, tady jsou tři prsty. Ale to ne. Jo, to je číslice. To je, ano. To je, už to říkáte, trojka. Takže trubka, tele, trojka. Co dál začíná na T? Hm. kolo a takové veliké. Jo, kluci zareagovali na poli, jezdí a už to říkáte, já to odkryju. Traktor, výborně, takže další slovo, které začíná na T. Traktor. No a nyní si můžete písmeno postavit, takže roto abeceda obsahuje dílek, tady si je pět dírek a tady sedm šroubeček, matička a když to takhle sešroubujete, máte písmeno T, ale můžete písmeno T sestavit i z jiné stavebnice. Takže jsme si představili písmeno T a máme ho zde jak velké, tak malé. No a můžeme se pustit do dalšího videa, kde bude... Básnička